Dobrý podvečer, vážené dámy a pánové. Jménem pořadatelů dnešního večera Britské rady a spolku Praha Cáchy Aachen vás vítám v Gnostickém paláci na večeru věnovaném Jaroslavu Hejrovskému, prvnímu českému nositeli Nobelové ceny. S životními osudy a práci Jaroslava Hejrovského nás seznámí paní inženýrka Květa Stejskalová, CSC, z Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského, Akademie věd České republiky. Paní inženýrko, vítejte mezi námi. Děkuji. A tradičně začneme hudbou. Vítám mezi námi violončelistku Alžbětu Lučkovou. Podání paní Vlčkové si veslechneme skladbu Johanna Sebastiana Bacha, Suitu G-dur a z ní tři části. Preludium, dva menuety a gavotu. Thank you.
Děkuji paní Vlčkové za krásný hudební vstup k dnešnímu večeru. A vážené dámy a pánové, dokud předám slovo paní inženýrce Stejskalové, dovolte mi, abych vám ji stručně představila. Inženýrka Květa Stejskalová je absolventkou Vysoké školy chemicko-technologické, v současnosti působí v Ústavu fyzikální chemie Akademie věd. Kromě toho, že propaguje činnost vědců svého ústavu, se systematicky věnuje vzdělávání a popularizaci vědy. Zároveň napomáhá středoškolským i vysokoškolským studentům se prakticky zapojit do vědy a výzkumu. Je autorkou scénářů popularizačních filmů, představujících výzkum v oboru fyzikální chemie, například Věda není nuda, či mladé vědce pracující v ústavu fyzikální chemie, například Homo Scientis Junior. Je také autorkou několika výstav, z nich nejatraktivnější je unikátní putovní výstava Příběh kapky, která je věnovaná Jaroslavu Hejrovskému a kterou dosud navštívilo 29 000 návštěvníků. V roce 2010 byla za svou činnost oceněná porotou soutěže České hlavičky zvláštní cenou za mimořádný přínos k popularizaci vědy mezi studenty a v roce 2011 získala čestnou medaili Vojtěcha Náprstka za zásluhy v popularizaci vědy, udělenou Akademie věd České republiky. Paní inženýrko, máte slovo. To se to hezky poslouchá, vždycky ta chvála. Ale pro mě je největší odměnou zájem studentů, kterým přednáším nebo které učím, nebo takové to, když mám chemické divadlo v mateřských školkách, které taky hrají a přijde ke mně některé z těch dětí potom představení a zatáhá mě takhle za nohavici a řekne, ty jsi byla fakt hustá. Tak to je to největší ocenění, protože slovo hustý dnesním slovníku mládeže je skutečně nějaký top. Vy jste přišli na přednášku o Jaroslavu Hejrovském a já budu strašně ráda, když ten čas tady využiju k tomu, abyste se vy, kteří neznáte jeho životní příběh, se s ním seznámili, ti, kteří ho znáte, protože vím, že tady mezi vámi jsou někteří, kteří byli už na mé přednášce, tak si ho zase oživíte. Já jsem pro vás také přinesla pár nějakých předmětů, které se vztahují k této tématice a ty jsou potom pro vás tady na památku. Jaroslav Hejrovský, jak už bylo řečeno, je jedním ze dvou nobelistů, které máme. Máme jich skutečně málo, jsme malým národem, ale zase ta Nobelova cena Jaroslava Hejrovského udělená za polarografii, je potřeba si uvědomit, že byla jedinou Nobelovou cenou udělenou v oboru elektrochemie. Letos Nobelovu cenu za chemii získali lidé, kteří ji získali za vývoj litiových baterií a těchto záležitostí, což se dá taky trošičku dát do elektrochemie, ale do té doby, do letošního roku, byl Hejrovský skutečně jediný člověk na světě oceněný Nobelovou cenou za obor, kterému se říká elektrochemie, takže to prvenství jsme měli a drželi jsme ho dlouhá léta. Já jak učím ty studenty, tak vždycky říkám, že doufám, že mezi nimi sedí, stojí, pokud jsme v laboratoři a stojíme někdo, kdo třeba zase tu Nobelovku přiveze. Ale víte, ono to není o těch cenách. Ono je to o tom, co ten člověk v životě dokázal a co tomu světu a té společnosti dal. Ta Nobelovka je samozřejmě určité uznání, ale vědci nebádají kvůli tomu, aby dostali Nobelovu cenu. Nebo aspoň já si to tak myslím, u mě to tak je nastavené. Cesta k Nobelově ceně přes padající kapičky nebo kapky rtuti, tak to je ten životní příběh a okolo toho se bude točit ta chemie, i když já hodně budu mluvit o Hejrovského životě, protože ten je velice zajímavý a samozřejmě, nechci říct nudná část polarografie, tam zazní, ale budu se snažit ji vysvětlit hodně, protože předpokládám, že ne všichni jste z oboru fyzikálně chemického, elektrochemického.
Na tom prvním obrázku máme dvě fotografie Jaroslava Hejrovského. Ta vlevo, to je chlapec navštěvující akademické gymnázium v Praze, a vpravo, to je takový ateliérový snímek, nebyl příliš Hejrovskému vlastní tato poloha se založenýma rukama, a je to snímek ateliérový, a to už je v době, kdy byl oceněn Nobelovou medaili. A vždycky s úsměvem dodávám, protože pak už můžete mít takhle ty ruce překřížené, do té doby, jako je to troufalost. Ještě ten citát. Pokrok vědy spočívá především na mladých lidech, ti musí dostat všemožné podněty, aby našli ve vědě svou perspektivu. Hejrovský ho řekl, ale ne tak, že by si uvědomoval, že říká nějaký citát. Řekl ho tak asi možná v nějaké přednášce, a jeden z jeho žáků, Jiří Korita, který o něm napsal autobiografickou knížku, tak ho tam takto vypíchl jako citát. Já ho velice ráda používám, protože on má spoustu pravidel. On je nadčasový, nadoborový, a já hodně přednáším mladým lidem, právě protože v nich chci vzbudit takovou tu touhu potom prožít krásný život, ještě něco pro tu společnost udělat. A právě vypichuji to, že žádný z oborů se neobejde bez nové mladé krve, která bude pokračovat a někam dál, slovy básníků a spisovatelů, ponese tu štafetu. A my jsme teďka nějak zamrzli v posledních, dost by se dalo říci, letech v přírodovědných a technických oborech. A máme strašně málo studentů, které tyto obory zajímají a něco by v nich chtěli dělat a dokázat. A právě to je taky mým každodenním úkolem pracovat s nimi v těch oborech. A je hrozně důležité, aby viděli v tom tu perspektivu. Oni se učí velice často teoreticky ten chemický obor, a teď jsme tady slyšeli krásné zvuky Bachových skladeb, a paní Vlčková jistě se mnou bude souhlasit, že od dětství a od mládí cvičí, sama hraje. A teď si představte, že v chemii je to takto. Zakázaly se experimenty a my chceme, aby ten mladý člověk, student, žák, byl nakloněn té chemii a nesmí si na ní sáhnout. To je jako kdybychom po paní Vlčkové chtěli, aby se dívala na někoho v televizi, jak hraje, a přitom se to učila a trénovala, nebo chtěli po hokejistovi, aby se díval, jak hraje Jágr, a neoblékl si brusle. Jo, a v té chemii chceme, aby ty děti to bavilo a přitom si nesmí na nic sáhnout kvůli bezpečnosti, a vlastně je tím ničím neoslovíme. Takže u nás z Hejrovského ústavu se snažíme to dělat stále po staru, a u nás se experimentuje a získáváme ty zájmy. Tak to je k tomu citátu. No a už jdeme na první snímek. Já vždycky říkám, aby se o někom mohlo přednášet, tak je důležité splnění jednoho základního předpokladu. A tím předpokladem je, že ten člověk se musí narodit. A pak také by měl být zajímavý, aby ta přednáška nebyla nudná. To všechno Hejrovský splňuje. A Hejrovský se narodil 20. prosince 1890. Narodil se v Praze na Starém Městě a jeho rodný dům je tam na tom obrázku vlevo dole, je dům na Kocandě. Tenhle ten snímek, pokud tady chodíte po Praze, jakože předpokládám, že hodně často, tak už byste mohli říct, ten je nějaký starý. Ano, je z roku 2008, kdy jsem chystala tu výstavu, a já jsem hrozně ráda, že dneska už ten dům vypadá jinak a i vevnitř. A byla bych hrozně ráda, kdyby jednou třeba v tom suterénu nebo v tom přízemí byla jedna místnost, kde by bylo stále muzeum Jaroslava Hejrovského, protože to je jeho rodný dům. A je to stále moje taková utkvělá představa, ale nevím, jestli se někdy podaří realizovat. Takže to byl jeho rodný dům. Na tom nároží je busta, kde je to napsáno, a vy tam vidíte v pravé části toho snímku. Tam se Hejrovský narodil do rodiny Leopolda a Kláry. Máme je tam v pravém rohu nahoře, kteří byli lidmi, jež se vzali z lásky. Možná, já vím, že hovořím trošku ke starší generaci, takže asi víte, co tím chci říct. Vemte si, že je konec 19. století, oba z vysoce postavených vrstev, ale přesto ti dva lidé se do sebe zamilovali a bylo jim dovoleno, aby se vzali. Takže potom se rodili děti, nejprve děvčata, nejstarší byla Klára, Marie, Helena, Jaroslav a Leopold, a někdo by mohl říct, ale ještě tam byl jeden, jmenoval se Karel, bylo to druhé dítě a zemřel bohužel v batolecím věku. Klára si na to pamatovala, nejstarší hejrovských dcera, a ještě se k tomu dostanu. Takže fotografii celé rodiny máme vlevo nahoře,
Maminka sedící uprostřed na klíně má nejmladšího Leopolda. Jaroslav stojí v levém rohu toho snímku, něco recituje, je to aranžovaný snímek, je od letohrádku hvězda. Vedle tatínka nahoře stojí Klára a po maminčině pravici a levici sedí dvě děvčata, Marie a Helena. Tak to jsem popsala rodinku a je důležité říci, že ty děti měly velice šťastné dětství a potom i dospívání. A to proto, že všechny byly podporovány v jejich koníčcích. Vemte si, že Jaroslav se narodil 1890, Klára byla 8 let starší. To byla doba, kdy tohle nebylo úplně tak jako důležité v té výchově těch dětí. Děvčata se vychovávala tak, aby se dobře vdala, no a ty hoši, aby měli nějaké to pěkné povolání, nejlépe po tatínkovi právníkem, otec byl právník. Ale přesto tahle ta rodina byla opravdu tak moderní, že v těch koníčcích děti byly podporovány. Já to vezmu od té nejstarší Kláry. To bylo děvče, které od dětství velice rádo malovalo na všechno, co se vyskytlo v okolí, takže malé dítě čmárá čímkoliv pozdi a musí se usměrnit, aby se ty kresbičky objevovaly někde na papíře a ne, nemuselo se stále likvidovat vlastně ty malbičky. A Klára v tom byla podporovaná, když vystudovala gymnázium, tak si dokonce tedy skutečně prosadila, bylo to poměrně těžké, aby tatínka přemluvila, že půjde studovat uměleckou vysokou školu v Praze, akademii. A nakonec ještě byla tak statečná a s pomocí maminky se jí podařilo, že si mohla vzít i svoji životní lásku, kterou byl její pedagog na té vysoké škole, Arnošt Hofbauer. Takže Klára se jmenovala Hejrovská Hofbauerová. A já to tak zdůrazňuji proto, protože existuje jedna knížka, která se jmenuje Mezi vědci a umělci, a tam Klára píše o svém dětství, mládí, o životě potom mezi umělci, a ta knížka už se dá dneska sehnat jenom v antikvariátech, ale já ji mám a někdy na přednáškách z ní předčítám. Dnes ji tady nemám, protože je ve Frýdku místku, kde je výstava Příběh kapky. Tak to je ke Kláře. A pak ta dvě další děvčata, Helena s Marií, tam nevím moc o jejich koníčcích, to jsem se nedočetla, jenom o tom, že Helenka měla trošičku slabost pro uniformy, takže si vzala nejprve rakouského oficíra, ten za první světové války zemřel, takže potom si vzala francouzského a sama s ním strávila část života v Alžíru a jako žena přes 50 let za druhé světové války, nevím za jakých okolností, na jakou to bylo nemoc, v tom Alžíru zemřela. Marie ta si vzala otcova asistenta, jmenoval se doktor Stare, byl to Srb a svůj život strávila s rodinou, měla syny v Srbsku. Jaroslav na ní vzpomínal, protože občas za ní jezdívali do této části světa na dovolenou a na nějaké prázdninové pobyty. Pak přišel Jaroslav, jak už jsem říkala, 20. prosince 1890 a po něm Leo. Tihle ti dva kluci byli trošičku pro tatínka takovou spruhou, že má hochy, takže rád s nimi vyrážel, když už byli trošku starší, na turistiku do Krkonoš, dokonce byli i na nějakých pobytech v Alpách, takže taková ta vysokohorská turistika, Jaroslav na ní vzpomínal pomocí prádelní šňůry, že zdolávali sem tam nějaké ty i trošku nebezpečná, sem tam nějaká ta nebezpečná místa a dokonce párkrát tedy někde jim šlo i nejenom, nechci říct přímo o život, ale o zdraví. Také jsem se dočetla o něm, že byl trošku dobrodružný, i co se týkalo vody, takže plachtění s bratrem absolvovaný v nějakém rakouském jezeře a téměř to špatně dopadlo, protože na voru, který si skonstruovali, je to odneslo někam dále od břehu a pak se museli k němu dostávat. A z těch dalších zájmů, jako byly sporty, v kterých byly podporovány, protože tatínek byl velký sokol, ten chodil na malé straně do Sokola, tak to byl hlavně fotbal a dům na Kocandě, když se přeběhne přes Vltavu a jde se doleva a chodkovými sady se vyjde nahoru, tak jste na Letné a tam chodili hoši s Hejrovským spolužáci hrát fotbal. Kapitánem té jejich jedenáctky v té době byl Zdeněk Myslbek. A tohle jméno je vám jistě známé, protože jeho tatínek byl sochař Václav Myslbek. No, ale hlavními těmi koníčky Hejrovského byly přírodní vědy. Oni s Lém byli dva kluci, kteří v domě na Kocandě si udělali
asi to bylo za nepřítomnosti zbytku rodiny, protože jináč by zřejmě jim to nebylo dovoleno, laboratoř. A ta laboratoř byla docela slušně vybavená, protože Jaroslav na gymnáziu pomáhal panu profesorovi Bauerovi tenkrát dávat dohromady kabinet a za tu pomoc si mohl vybrat nějaké chemikálie, které mu profesor dal, takže vybavení laboratoře bylo to základní. A pokud je tady někdo chemik, tak ví, že když se otevřou vedle sebe dvě lahve s čpavkem kapalným a s kyselinou chlorovodíkovou, tak unikající páry těchto dvou substancí se okamžitě mísí, vzniká bílá mlha, jmenuje se salmiak, neboli chlorid amoný NH4Cl prostým sloučením. A to je substance, která zamoří tu místnost, kde děláte tento skvělý pokus. Vy kašlete, kýcháte a musíte, abyste tam mohli existovat, tak musíte větrat. V domě na Kocandě došlo k takovému pokusu, ono došlo i k jiným, ale tenhle ten je zajímavý, v tom, že hoši větrali a nevětrali jenom oknem, ale dělali průvan, takže větrali i do domu. A když šel potom otec večer domů, tak ostatní partaje nebyli jaksi nadšeni chlapeckými pokusy a vyžadovali exemplární potrestání. Takže otec si to vyslechl, tu uličku, vyšel do bytu, s chlapci promluvil, ale zase věděl, že nemá smysl je trestat a nějakým to zakazovat, ale snažil se je nasměrovat k jinému oboru. A tím jiným oborem byla fyzika. Jak do fyziky, když byl právník? On nějak, nevím, jak už to bylo, ale nějaký asistent na fakultě filozofické, protože přírodovědecká fakulta ještě v té době nebyla, mu přinesl vyřazený rentgenovský nebo rentgenův přístroj. To je zařízení, které umí rentgenovat a snímkem je vlastně pohled na tu kostní tkáň. A ten přístroj byl vyřazený, protože byl nefunkční. A otec Leopold, když ho přinesl domů, tak oba hoši, protože to byli zdatní vědátoři, tak si s tím tak dlouho hráli, až to prostě se podařilo zprovoznit. Ona ta nefunkčnost možná nebyla tak dokonalá. A lampa byla funkční a ještě navíc měli doma knížku. Já to takhle posunu a vy vidíte její jednu ze stránek úplně napravo, nejznamenitější objevy fyzikální a technické poslední doby, což je taková útlá knížečka. A jejím autorem je Jaroslav Jeništa a Emil Žižka. Jeništa byl fyzikář a byl to učitel Jaroslava Hejrovského na Akademickém gymnáziu. A tahle ta knížka pojednává o těch novodobých vynálezech a jedna z prvních kapitol je věnovaná Rentgenovi, Konrádu Rentgenovi, který byl prvním nositelem Nobelovky za fyziku, objevil paprsky X, které po něm jsou pojmenovány Rentgenovi. A ta první kapitolka je naprostým návodem k tomu, kterak rentgenovatí máte-li přístroj. Jeništa si to mohl dovolit takhle to napsat, protože normálně v domácnostech se tyto přístroje nevyskytovaly, ale hoši tu knížku měli, a skutečně, když rozchodili ten rentgen, tak začali rentgenovat. Rentgenovali třeba akvarijní rybičku, která položila život za tyto jejich výzkumy a dneska je slavná, protože její snímek, rentgenový snímek je na výstavě Příběh kapky a objíždí tedy republiku a stála tedy, vlastně by se dal říct, za tou Hejrovského Nobelovou cenou, protože kdyby nedělal tyhle pokusy, tak by ho to neposouvalo dál a dál. No a potom si také rentgenovali ruku, takhle, to zápěstí a ten snímek zezadu psali vlastně takové věnování a posílali to jako novoročenku svým spolužákům. Takže já si myslím, že v některých rodinách by se tahle fotografie našla a byla by asi hodně, hodně slavná zápěstí nositele Nobelovy ceny Jaroslava Hejrovského ve věku nějakých 14-12 let. My ho tam máme na tom snímku vlevo, to je ten snímek z toho prvního slajdu a uprostřed je knížečka, jejímž autorem je právě Hejrovský. Jmenuje se Přírodopis a já jsem ji měla v ruce, protože jsem ji měla půjčenou od rodiny, skenovala jsem některé stránky a jsou také na těch výstavních poustrech. A to je vlastně takový doklad toho, že Hejrovský skutečně měl našlápnuto ke kariéře badatele vědce. Jsou tam z pohledu nás vědců, by se dalo říci, že tam jsou dva typy vlastně těch jeho prací. Jedno jsou práce, kde Hejrovský se zabývá živočichy, je to práce přírodopisného charakteru, živočichy, které nemohl potkat,
popisuje třeba slona nebo velrybu, což z pohledu nás vědců je samozřejmě práce s literaturou. Hejrovský tedy pracoval s nějakými zdroji, knížkami, které si přečetl a sám o tom potom napsal nějaký článeček do té své učebnice. A potom je tam druhý typ prací, kdy popisuje nějakého drobného hlodavce a to už je vlastní pozorování, protože on jako chlapec s bratrem sbírali nejenom skameněliny a rostliny, ale i drobné živočichy. No a to už potom je práce badatelského charakteru, experimentální povahy a sepisuje o tom tu publikaci. Takže takhle učeně o tom hovořím, protože už z této knížky je jasné, že tenhle ten kluk na tom akademickém gymnáziu to někam dotáhne, co se týče jeho pozorování a těch závěrů. Oni s bratrem doma dostali skříň od tatínka v jejich pokoji, které se říkalo muzeum a do té skříně se právě ukládaly exponáty. Ale nejenom exponáty neživé povahy, ale i živé povahy. Takže když je tam nějaký drobný živočich uzavřený ve sklenici a brzy vypustí duši a život, tak hnilobné procesy, které nastávají, prozradí, že v té skříni něco je, protože to tam smrdí. Takže děvčata to na ně potom nabonzovala, napráskala a chlapci museli dát klíče od muzea k dispozici. Přišel otec, muzeum bylo otevřeno, muzeum bylo exemplárně, jak se jim nařízeno, vyčistit a potom zase pokračoval ten jejich badatelský záměr. Takhle to hezky šlo v tom dětství a Jaroslav chodil na akademické gymnázium, které v té době, když on do něj chodil, bylo také v Křižovnické ulici, to znamená, že chodil přes ulici jenom, protože dneska je tam ta budova ze zadu od řeky má střední zdravotnickou a vyšší zdravotnickou školu, zepředu je taneční konzervatoř a tenkrát tam bylo akademické gymnázium. To je nejstarší gymnázium v Praze, myslím, i ve střední Evropě a ono v Praze vystřídalo spoustu míst. Dneska je ve Štěpánské ulici už pár desítek let. Takže když Hejrovský končil a maturoval na gymnáziu, my tady máme maturitní fotografii z tabla, ta vlevo, tak se rozhodoval, že půjde skutečně studovat ty přírodní vědy na univerzitu. Já se ale ještě vrátím k té fotografii a trošičku k té fotografii, co je nad ní. Takže nejprve té, co je nahoře. Tam máme hudební těleso, kvintet, čtyři smyčce a klavír a Hejrovský sedí za klavírem. Ty děti byly od dětství vedeny k hudbě, nejenom pasivně, že chodili na koncerty, ale i aktivně. Tatínek rád zpíval, takže doma se muzicírovalo a každé mělo nějaký hudební nástroj. Hejrovský od dětství měl klavír a na klavír chodil hrát na hodiny k paní Bertě Škroupové. A pokud vám tohleto jméno něco připomíná nebo někoho, tak je to zcela správně, protože její dědeček byl František Škroup, autor hudby k naší hymně. S Bertou Škroupou Hejrovský potom udržoval vlastně takové styky žák, učitelka daleko, daleko do budoucna, až vlastně do její smrti, protože si hezky psali a v té Hejrovského vědecké pozůstalosti je spousta korespondence s paní učitelkou Bertou Škroupovou. Tak to máme to jeho hudební nadání. Ono by to dalo na celou vlastní přednášku, protože jeho vztah k hudbě byl skutečně velice aktivní a jeho oblíbeným autorem byl Richard Wagner. Vlevo tedy k té maturitní fotografii. Tuhle fotografii byste mohli potkat na tablu té třídy, které visí v muzeu v Malých Svatoňovicích. Pro boha, proč v Malých Svatoňovicích? Kdo pak má muzeum v Malých Svatoňovicích? Čapek, ano. Takže jaký byl vztah Hejrovského a Čapka? Byli to spolužáci. Pokud někdo máte rád Čapka, chodíte na přednášky o Čapkovi, tak Čapek jako gymnaziální student vystřídal několik gymnázií, než odmaturoval. A to nebylo tak úplně jeho zásluhou, že by to byl nějaký nezbedný student, ale byl to student velice aktivní, účastnící se nějakého takového i studentského kroužku, psali básně a to se tenkrát nepodporovalo. Zatímco dneska podporujeme studenty ve všem, aspoň by z nich něco bylo, tak tenkrát to bylo na překážku a Čapek musel třeba opustit gymnázium v Hradci Králové z toho důvodu, že byl v tom studentském kroužku. Pak byl v Brně, tam bydlela jeho sestra Helena, která si vzala právníka a pak nakonec skončili, rodina se přestěhovala do Prahy. Takže v Septimě do akademického gymnázia v té Křižovnické ulici přichází drobný chlapec černovlasý s patkou, velkýma očima a přichází do třídy k Jaroslavu Hejrovskému. Snad prý dokonce chvíli spolu seděli v lavici. Takže já vždycky, když přednáším studentům, tak jim v tuto chvíli říkám,
aby se ještě podívali vedle, koho sedí v lavici a možná se nechali přesadit, protože by se o nich jednou také mohlo přednášet, že vedle sebe seděli dva studenti nebo studentky a student, kteří měli tak blízko k Nobelově ceně. Vy víte, že Čapek byl na Nobelovu cenu za literaturu několikrát nominován, já nevím, jestli to bylo 8krát nebo víckrát, ale to je taky na vlastní přednášku, nedávno se mi slyšela, je moc nádherná, ale bohužel Nobelovku nezískal a posmrtně se Nobelovy ceny neudělují, takže je to náramná škoda, myslím si, že ten by tedy si ji získal, si ji zasloužil velice a Jaroslav Hejrovský ten ji získal. Takže to je ta fotografie z toho tabla a úplně napravo je další taková slavnostní fotografie. Hejrovský je v taláru, takže to už uplynulo několik let, ale já je nemůžu jenom tak přeskočit, takže si hodím další snímek. A pak bude ten talár. Tahle ta fotografie, na kterou se díváte, je fotografie z Londýna. Jak to z Londýna? Kam šel Hejrovský tedy studovat? Já jsem trošku zmínila, že potom gymnáziu našlápnul na univerzitu v Praze. On měl utkvělou představu, že chce studovat fyzikální chemii. To byl nový moderní obor v té době, který se bohužel v Praze nevyučoval. A Hejrovský chtěl studovat právě tento nový moderní obor, protože byl mladý, nadaný člověk a nechtěl dělat už objevené věci a fyzikální chemie ho nesmírně provokovala, měl své určité vzory, hlavně anglické vědce, ale bylo to složité, takže nastoupil na univerzitu v Praze. Klasická chemie, fyzika, matematika, ale stále pošilhával po té cizině. Takže měl možnosti Anglie, Německo nebo Francie. A nejvíce, jak už jsem řekla, ho oslovovali anglické vzory, Michael Faraday třeba, Humphry Davy. A on se rozhodl pro University of College v Londýně, protože na této univerzitě byl představeným fyzikální chemie Sir William Ramsay. A tenhle ten pán to je, má založené ruce, je pátý zprava a má zcela právem založené ruce, protože jeho Nobelova cena za chemii je z roku 1904. William Ramsay, fyzikální chemik, který Hejrovského, jeho práce ho oslovili tak, že se naučil anglicky, na gymnáziu se angličtina naučila, takže chodil na kondice soukromé, složil zkoušky, to bylo v roce 1910, a po prvním roce přerušil, nebo spíše ukončil studium na univerzitě v Praze a odjel do Londýna. To londýnské studium Hejrovského máme v té druhé řadě zleva bílá šipka, první tam nad tou řadou pedagogů. Ta studia v Anglii Hejrovského hodně poznamenala, myslím v tom kladném slova smyslu. Zmíním několik aspektů. Jednak takový anglický humor, který si Hejrovský přivezl a pěstoval ho celý život. Jednak taková ta poctivost. Hejrovský vzpomínal jednou, jak psali nějakou písemnou práci a on vedle spolužákovi, který si nevěděl s tím příkladem rady, takhle odkryl tu svoji část té práce a vyzval ho očima, aby se na to podíval a opsal to. Ten to odstrčil a odmítl, protože nechtěl podvádět. Hejrovský ho vyzval k tomu, aby tedy si to opsal a on mu dal najevo, potom se o tom spolu bavili, hovořili, že prostě by to nebylo to správné, kdyby to opsal. Takže taková ta poctivost, nejít po všem, co se mi nabízí, ale skutečně si to zasloužit. A další bylo užívání anglického jazyka ve vědeckém vyjadřování. Angličtina je proti češtině jazyk, který je velice výstižný, velice stručný a když máte ve vědě něco popsat, já miluju třeba Jiráska, teďka jsem se k němu dopracovala, takže jsem schopná ho číst a rozumím mu. Ale kdybychom vědecké pokusy popisovali tak, jak je popisuje Jirásek, tak potom odstavci nevíme, co bylo na začátku, protože je to prostě hrozně moc těch šroubovaných souvětí do sebe a to se nám ve vědě skutečně nevyplácí takhle se vyjadřovat. Takže Hejrovský psal své vědecké deníky laboratorní převážně anglicky a to z toho důvodu, že ta angličtina je prostě skutečně výstižná a nediskutovatelná v tom, co chcete sdělit, ať už sobě nebo svým kolegům nebo světu, když píšete nějakou publikaci. Ještě zde se zastavuji na tomto místě, protože tam je ještě jedna osobnost. 1, 2, 3, 4, 5, pátý pán zleva, takže tady je William Ramsay a tady je pátý pán zleva. Frederick G. Donen se jmenuje a to byla vlastně osobnost, která Hejrovského jakoby nasměrovala, když bych to měla shrnout závěrem, k té Nobelové ceně, protože
Donen byl elektrochemik a Hejrovský, když ukončil bakalářská studia, získal titul bakalář, tak začal studovat magisterské studium a obor, který si vybral, byla afinita aluminia a to je elektrochemické pozorování určité substance a tím elektrochemikem byl Frederick G. Donen, který ho k tomu přivedl. Hejrovský mu dělal demonstrátora na jeho přednáškách, to znamená, že dělal pokusy zatímco pan profesor vysvětloval ty jevy. Takže tam by se dalo pohlížet na ty prvotní vlastně Hejrovského seznamování, prvotní seznamování s elektrochemií a potom ty jeho práce, které vedly k Nobelové ceně. Takže Frederick G. Donen. No a další aspekt, na který tady poukazují, jsou čtyři dívky, které objevíte mezi těmi studenty té fakulty. Vemte si, že to je rok 1910 až 1914 a přístup žen na univerzitu byl skutečně strašně malý a bylo málo fyzikálních chemiček, ale ono i v jiných oborech málo žen, které mohly na univerzitě studovat. Hejrovský studuje první rok magisterského studia, přicházejí prázdniny, on odjíždí domů v roce 1914, protože univerzitu musíte opustit fyzicky, nemáte možnost chodit do laboratoří, aby studenti skutečně trávili ten čas doma. To není jako u nás dneska, přes prázdniny studenti chodí do laboratoří a dělají tam na určitých pracech. Takže on odjel do Prahy za rodinou a bohužel už v září se nevrátil. Proč? No protože víte, kdo také odjel o prázdninách někam, odkud se nevrátil. Hovořím o Ferdinandovi Deste, jeho manželce Joffie a o tom neslavném období našich dějin první světové válce. Hejrovský musí narukovat v lednu 1915. Nahoře máme obrázek, kde Hejrovský stojí uprostřed toho snímku, drží samozřejmě nějakou lahev, prachovnici s nějakými chemickými substancemi. Je to snímek z lékárny, protože on byl nejprve odvelen k regimentu v Táboře a jako studovaný člověk byl v lékárně a u rentgenu. A tady v tom Táboře zažil takovou moc hezkou etapu svého života. Válka je období, které většinou blízké vám sbírá, ale taky někdy vám některé nové budoucí blízké přivede do cesty. O čem budu hovořit? Hejrovský měl v Táboře vzdálené příbuzné z tatínkovy strany, sestřenici přes koleno, a jmenovali se Kořánovi a pan Kořán byl sládkem v budějovickém pivovaru. Měl, myslím, dvě děti, Jaroslava a Marii. Marie byla asi o 12 až 13 let mladší než Hejrovský. A rodina Hejrovských mu řekla, když seš tam, Jaroslave, v tom Táboře, abys tam nebyl tak sám, tak choď za tetičkou, oni o tobě vědí a prostě ten čas nějaký tam s nimi strávíš, aby ti tak nebylo smutno. Takže děti si ho oblíbili, protože byl zábavný, uměl hrát na klavír, s Marií hrali čtyřručně, uměl s nima venku, prostě to byla zima, takže chodili sáňkovat. Marii doprovázel ke škole, což tedy ona nelibě nesla, protože spolužáci, když ji na gymnáziu viděli, že ji doprovází voják, tak si z ní dělali legraci. No, ale ani jeden z nich netušil, že tohleto setkání není tím posledním setkáním. Hejrovský byl potom odvelen do Rakouska, sloužil v Eaglesu a Innsbrucku a Marie si šla také svou cestou a přichází konec války. Konec války, Hejrovský někdy leden, únor, onemocnil zánětem středního ucha v roce 1918, to byla jeho choroba, která ho provázela od dětství. A byl tedy mu nařízeno léčení doma v Praze, vrátil se domů. Rigorózní práci, na které pracoval přes válku, měl skoro sepsanou, že tomu věnoval své volné chvíle. A tak netrpělivě čekal, až válka skončí, protože už to vypadalo, že skutečně válka skončí. V červnu se ještě v uniformě desátníka rakouské armády odebral na univerzitu, aby se přihlásil ke složení rigorózních zkoušek, což proběhlo. A ty zkoušky se odehrávaly tedy v červnu. V komisi mu seděl profesor Bohumil Kučera, to je ten pán zleva, a Bohuslav Brauner, to je ten profesor napravo. Ještě tam byl profesor Josef Štěrba Bém, ale ten není tak důležitý pro náš příběh, tak ho tam nemám. Ale co je důležitého pro náš příběh, je ten obrázek uprostřed, což je aparatura skapající rtuťovou elektrodou. Hejrovský totiž nejenom, že obhajoval tu svoji práci, která byla věnována afinitě aluminia, což je elektroda, z které odkapává amalgámová kapající elektroda, tak ale
on věděl, kdo bude sedět v komisi, a komise je v uvozovkách, se dá říci, zákeřná v tom, že se taky v určité části té obhajoby začne ptát na to, co dělají sami ti pánové na sebe. To je taková zkouška, jak my říkáme, z ignoranství, že když člověk umí jenom to svoje a neví, kdo ho bude zkoušet, aby mohl reagovat, tak potom tedy spláče nad Vejdělkem. Takže Hejrovský věděl, že tam bude sedět Bohumil Kučera a Bohuslav Brauner. A u Kučerovi věděl, že je to vynikající fyzik, on ho také ten první rok na univerzitě učil. A byl jedním z fyziků, které zajímala rtuť jako médium, které za pokojové teploty je kapalné, ještě je to navíc kov, takže vodič. A rtuť provokovala chemiky, ale i fyziky od pradávna. A Kučera se zabýval jejím povrchovým napětím a měl takovou sadu svých experimentů. Takže Hejrovský si to trošku naštudoval a věděl, že na to asi přijde řeč. Ta řeč byla o tom, že profesor Kučera měl svoje práce, které měly určité nepodařené výsledky, říkáme tomu anomálie, a Hejrovský tedy čekal, že na to přijde řeč, taky že přišla. A oba spolu vedli diskuzi, poměrně učenou, kterou sledoval vedle Bohuslav Brauner, a kouřil přitom doutník a popíjel koňak. Takže já vždycky studentům říkám, víte, vy se tam potíte a ti, co vás zkouší, tak už mají právo taky si trošku přitom užívat. No a v jednu chvíli, protože Hejrovský si velice dobře vedl v té diskuzi, samozřejmě, že neodpověděl na tu otázku, nevyřešil ten problém, ale navrhoval určitá fyzikálně-chemická řešení. Takže pánové viděli, že před sebou mají velice schopného studenta, pracovitého a hlavně chytrého. A tak přišly v zápětí velice rychle dvě nabídky. Od Bohuslava Braunera, aby Hejrovský začal vyučovat pod jeho vedením chemii na fakultě a začal připravovat nový předmět fyzikální chemie, který by se na fakultě zavedl, protože ta tam stále nebyla. A od Kučery dostal nabídku na to, aby začal po volných chvílích chodit k němu na fyziku, dělat tam měření srtutí, která dělal Kučera, a snažil se přijít na kloub těm anomálím, které tam vznikají. Takže to bylo Hejrovského seznámení s kapající rtuťovou elektrodou, a vy tam máte ten obrázek proti vám, a teďka to přepnu a posunu vlastně o pár let, a ten obrázek je větší, abych na ně mohla vysvětlit, o co tam jde, a to už je vlastně takový předpokoj té Nobelové ceny. Hejrovský tedy učí chemii, vymýšlí přednášky, praktika, cvičení z fyzikální chemie, aby tento obor zavedl na univerzitě. A ještě po vyšetřených chvílích chodí na fyziku měřit s kapající rtuťovou elektrodou. Jak to vypadá, ta kapající rtuťová elektroda? Je to chemický stojan, vidíte v levé části obrázku, má tam držáky, nahoře v tom držáku je taková olivová skleněná nádobka, a to černé, co je uvnitř, by mělo vlastně být stříbrné, protože to je kapalná rtuť. Z ní vede hadice, ta gumová hadice vede až dolů, dole na stojanu stojí kádinka, a v té kádince je roztok namíchaných nějakých jontů, nějakých rozpuštěné nějaké soli, třeba chloridy, sodné, barnaté, zinečnaté a tak dále. Tam je vodní roztok, a ta gumová hadice je nasazena na skleněnou trubici, která je tlustostěná, jenom uprostřed je vlasovitý otvor, tomu se říká kapilára, a ta rtuť z té nádobky ze zhora se svojí vahou, vlastně vysokou tíhou, tlačí do té kapiláry. Je na tom nějaká tlačka, která nám řídí, jak ta rtuť bude odkapávat. Odkapává a ta vykapaná rtuť zůstává na dně. Potom ale tam nahoře do té skleněné nádobky je vnořený drát. Zde. A ten drát je přiveden na baterii. Tohle to je zařízení, které nám z baterie odvětvuje napětí od nuly někam. Vkládáme tedy elektriku v podobě napětí. Druhý drát je zavedený do toho dna. To je hrozně důležité. Tohle je elektrochemické nastavení, kdy vy do nějakého systému pouštíte elektřinu, vkládáte nějaké napětí. Děláte proces, kterému se říká elektrolýza. To všechno bylo známé, to se dělalo, to fungovalo, tam nebylo nic nového, co by Hejrovský objevil. To byla tedy aparatura, kterou si přál Kučera, aby Hejrovský s ní měřil a počítal kapky rtuti, vážil je, přepočítával, vypočítal vlastně to povrchové napětí, udělal graf a z grafu zjistil, že zase je tam všechno špatně a k ničemu to nevede. Tohle to dělal po řadu měsíců, dalo by se říci i let, ale ne denně. On si tu chvíli vyšetřil třeba jednou za měsíc, za 14 dní, když šel do té laboratoře. A ten čas plynul
A Hejrovský prostě v jednu chvíli už byl z toho takový unavený a zdravě naštvaný. A vědec, když je naštvaný, tak ten problém opustí a třeba jde jinou cestou, což jsou takový ti trošku, co jdou do toho risku. Ti, co nechtějí riskovat, tak se tím zabývají tím starým měřením stále a stále a nikdy na nic nepřijdou. Takže Hejrovský se zdravě v jednu chvíli naštval a to naštvání spočívalo v tom, že si řekl, proč já tady tu rtuť počítám a vážím. Já jsem elektrochemik. Já se podívám na to, co se děje s proudem v tomhletom systému, protože o tom nic nevěděl. Takže si přinesl galvanometr, to je tenhle ten přístroj. To kolečko s tím G uprostřed znamená, že tam byl vložený přístroj, který se jmenuje galvanometr a měří proud. A to je to, co vedlo k Nobelové ceně. Protože tenhle ten fakt znamenal, že Hejrovský začal měřit proud a z té závislosti, z těch čísel, která začal odečítat, začal vynášet do grafu, dělal to chvíli, dělal to delší chvíli, míchal nové a nové roztoky, hrál si s koncentracemi a přišel na tu závislost, která tam je. A tou závislostí, my ji tady vidíme na obrázku, je toto. Máte-li nějaký roztok, v tom roztoku jsou rozpuštěné látky, které se přemění na jonty, do toho systému vložíte napětí, tak v tom systému se generuje elektrický proud, podle toho, co se tam děje. A vy, když ten proud změříte, tak dokážete zjistit, co v tom systému máte a kolik toho tam máte. Což bylo Hejrovskému jasné, že je strašně důležitá informace, ke které se on dopídil a že je to velice krásná cesta, kterou se k tomu dopídil. Protože si uvědomil, že tohle to bude mít velkého využití v takzvané analytické chemii. Jdete k lékaři, příklad, jdete k lékaři, co vám udělá? Odebere vám krevní tekutinu, třeba krev. Pošle ji do laboratoře a z té krve se zjistí, co tam máte za látky a v jakých koncentracích pak vás na to léčí. Totéž se zjistí z moči. Totéž se zjistí z léků, které se vyrobí a musí se zjistit, jestli ty léky jsou skutečně mají takové složky, jaké mají mít a v takových koncentracích. Takže tohleto, když Hejrovský objevil, tak si uvědomil, že když to dotáhne do konce, to znamená rozpracuje tu metodu a ještě navíc navrhne přístroj, který to bude umět automaticky měřit, tak pomůže světu skutečně geniálním objevem a posune řadu oborů hodně dopředu. Do té doby totiž analytika docela stagnovala. Měla optické metody, které uměly dát tuto odpověď na otázku, co v systému mám a kolik toho tam mám, ale ty metody byly příliš dlouhavé, nákladné a nebyly třeba tak dobré, neměly takovou citlivost. A tahle ta metoda, kterou Hejrovský objevil, byla úplně z jiného oboru, z elektrochemie. Byla velice rychlá, elegantní, když ji obsluha se naučí a umí ji, tak v jakékoliv laboratoři velice rychle máte odpověď na tu otázku, co tam mám, s čím pracuju a kolik toho tam mám. Tohle to je stránka z deníku z 9 February, čili z 9. února 1922 a historici rádi přiřazují ta data, takže my můžeme říct skutečně, kdy byl ten den, kdy byla objevena Hejrovského metoda navržená Nobelovu cenu, která se jmenuje polarografie. To bylo 10. února. 9. byly tyhle ty pokusy, 10. je Hejrovský zopakoval a tam by se dalo říct, že to byl ten den, kdy se zvolalo takovéto pověstné vědecké heuréka, neboli objevil jsem. Tady je totiž toho 9. napsáno All must be made with the galvanometer. Všechno musím dělat s galvanometrem, s tím přístrojem, který si přinesl a ta měření opakoval. Ono to nebylo takhle, jako že by se nic nedělo a pak byl ten jeden den. On velice intenzivně měřil v prosinci i na Silvestra v tom roce 1921 a pak ta měření v lednu byla také intenzivní, protože tam už o něco šlo, tam už viděl ty první křivky, protože ten galvanometr si přinesl už v tom prosinci. A ten únor tedy toho 10. říkáme, že to byla objevena polarografie. Tady máte ten záznam už potom z přístroje a když já to rozklíču, tak vznikne taková schodovitě, stupňovitě se nahoru plazící křivka, která má na sobě takové schody a tady jsou šipečky. Na té xové souřadnici je napětí, které se vkládá do systému a na yové se odečítá proud. A tenhle ten systém, který na tom papíře máme, byl roztok, který obsahoval měď, olovo, kadmium, zinek, mangán, hliník a bárium. To znamená, tyto jonty tam byly rozpuštěné
A že tam jsou, se dozvídáme z toho, jak tady jsou ty schodovité výstupky, protože každý ten prvek se objeví až u určitého napětí. To je jako otisk prstu. To znamená, že při napětí, já nevím, 1,14, což je půlka tohoto nárůstu, my víme, že tam někde v tom roztoku je zinek. A celá tahle, celý tenhle ten nárůst je vlastně období, kdy ten zinek se detekuje v tom roztoku. Ta Y-ová složka, když si vynesu kolmici zde a zde, tak odečtu tento úsek, přepočítám a vím, jaká je tam koncentrace. Takže to jenom zabíhám do toho detailu, abych vám vysvětlila, o co šlo. Takže Heyrovský to takto objevil. Té metodě se v tu chvíli říkalo tak, jak, co se tam dělo, elektrolýza s rtuťovou kapkovou katodou. On o tom sepsal práci českou nejprve a potom anglickou do nizozemského časopisu a začalo to obíhat svět. Velice rychle ten svět zahučel, dneska bychom řekli takové to wow, protože si uvědomil, že tohle to je opravdu geniální objev. A Heyrovskému bylo jasné, že musí nejenom tu práci rozpracovat, pracovat s řadou dalších jontů, ale že musí také sestrojit přístroj. A vy se na ten první přístroj nebo na jeho velkou část díváte na té levé velké fotografii. Protože kdyby tohle nebylo, tak by ten objev velice rychle zanikl a nebyla by ta Nobelovka, nebylo by ani to uplatnění. Heyrovský tedy začal v roce 23 pracovat na konstrukci toho přístroje. Náhoda mu přihrála do cesty japonského vědce, ten se jmenoval Masuzo Shikata, máme ho na té fotografii nahoře. A Shikata je na svém pobytu v Berlíně. Heyrovského práce, kterou v angličtině četl, ho velice oslovila a tak mu napsal dopis, že by s ním rád spolupracoval. Heyrovský ho pozval na Pražskou univerzitu do své laboratoře a začali spolu na té konstrukci toho prvního přístroje pracovat. Tam dole vpravo máte schémátko z obrázky a vlevo je fotografie části toho přístroje. Ten přístroj byl velice unikátní v tom, že on uměl zaznamenávat ten záznam proudový v závislosti na tom vkládaném napětí automaticky. Pro nás je tohle dneska zcela běžné, to umí všechny přístroje. Ale v té době přístrojem, který něco uměl automaticky zaznamenávat, byly tlakoměry, čili barometry a teploměry. Nic jiného se takhle neměřilo, neumělo se to. A Heyrovský s Masuzo Shikatou zkonstruovali ten přístroj tak, že v téhle té černé bedně je válec. Na tom válci je navinutý fotografický papír, to je tady to, tato část, vy se díváte na fotografii, tady je to na obrázku, a z galvanometr zrcátkového paprsek, odražený z té lampy, mířil štěrbinu na ten otáčející se válec s tím papírem a kreslil tuhle tu křivku, tohle je záznam autentický z nějakého měření na tom, jak se zaznamenával na ten válec. Takže tady v téhle té kazetě byl ten papír. Takže když jste začali dělat ten příslušný pokus, vložili jste papír do kazety, všechno se spustilo, ono to bylo spřažené, zpřevodované a automaticky samo se to točilo, ten papír, zaznamenával se tam ten paprskem ta křivka, pak se papír v temné kovoře vyvolal a měli jste ten záznam. Takže v tom byl ten přístroj hrozně pokrokový a jako byl to takový boom. Heyrovský s Masuzo Shikatou o tom napsali práci, která v roce 25 obletěla celý svět, ale bohužel stala se jedna věc. Oni to neměli patentované v té době, protože vědec jako úplně tak nepřemýšlí o tom, že je potřeba taky dělat tyhle ty věci, dneska už se to víc hlídá, protože s námi vědci spolupracují také právníci a podobně. Ale tenkrát Heyrovský vlastně dělal tyhle ty geniální objevy, konstruovali přístroj a neměli to patentované, k tomu došlo až o něco později. A vznikla bohužel taková velice smutná situace, když Heyrovský přihlásil polarograf jako přístroj k patentování, tak se potom dozvěděl, že komise ten patent neuděluje, protože se domnívá, že ten přístroj nebude mít valného užití. Takže komise se domnívala a patent neudělila. A je to jenom otázka času, kdy někdo ve světě podle vaší práce, která velice podrobně popisuje, jak se přístroj konstruuje, jak se s ním měří, sestrojí ten svůj a opatentuje si ho. A k tomu skutečně došlo. To se stalo v Americe, nebylo to nic trestného, prostě nemáte to kryté patentem, tak se to může stát. První polarografy jsou vlastně americkým patentem, když s tím neměl nikdo z nich nic společného.
ale byli takoví gentlemani, že na ty přístroje umisťovali mosaznou tabulku, na které bylo vygravírované Under the System of Heyrovský and Shikata. Zhotoveno podle systému Heyrovského a Shikaty. Byla to tedy slabá náplast, Heyrovského to nesmírně mrzelo. Ale co by se mohlo stát? No, mohlo by se stát to, že by zase se dostal do slepé uličky a nic by se dál nedělo. A opět zafungovala štěstina. Heyrovský říkal, že v jeho životě štěstí na něj sedlo mnohokrát. A to štěstí bylo v podobě jeho žáka, který se jmenoval Nejedlý. A v Praze existovala ve Vlkovicích firma, která se jmenovala V. Nejedlý a syn a vyráběla polarimetry. Říká se, což byl přístroj pro cukrovarnictví na měření koncentrace té cukerné břečky, když se vyrábí cukr. A říká se, že mladý Nejedlý jako žák Heyrovského přemluvil otce, aby šli do toho risku a začali vyrábět polarografy, i když to není v Čechách patentované. A starý Nejedlý se nechal přemluvit a skutečně vznikly první polarografy komerčně vyráběné firmou Nejedlý a syn. Bylo to v roce 1929 a pak už tyhle přístroje byly patentované a rozjela se vlastně výroba polarografů. A já vám teďka řeknu jednu informaci, že za těch asi 30 let, co byla polarografie na vrcholu, tak bylo asi 60 firem ve světě, které vyráběly polarografy různé typy, protože to se všechno zdokonalovalo a dobře na tom bohatli. Takže ten výrok toho úředníka patentového úřadu byl naprosto, jak se říká, mimo mísu, ale co znamenal. Takže tohle byl ten první přístroj, no a já jsem říkala, že pak přišly ty další, ale teď trošku odbočím, protože Heyrovský je nejenom vědec, ale on je i člověk, muž se svými všemi, jak bych to chtěla bagatelizovat, potřebami. To znamená i s tou potřebou předat svůj genetický materiál do svých potomků. Vy je tam vidíte na té fotografii nahoře vpravo. Jaroslav s Marií. No jo, ale kdo je ta Marie vlastně? To bych se k tomu měla dostat. Takže kdo je Marie? Vy už jste o ní slyšeli. To bylo to děvče, které s ním hrálo čtyřručně v táboře na klavír. A tady ji už máte na svatební fotografii vlevo s Jaroslavem v roce 1926 v únoru. Jak se ti dva znovu k sobě dostali? Cesty osudu jsou různé, klikaté a tahle byla takováto. Marie šla studovat filozofickou fakultu do Prahy, jazyky. A zase její rodiče říkali, aby tam nebyla Maruško tak sama, tak navštěv strýčka Heyrovský, že jo, a Jaroslav se tě ujme a nějaký ty koncerty, budete spolu chodit a na výstavy a tak. Takže Marie chodila do rodiny Heyrovských a Jaroslav se jí věnoval. To bylo asi v roce 1922, jemu bylo 32, to už měl objevenou tu kapku, nebo takhle, dělal ty pokusy s tou kapkou, neustále o tom Marii informoval. Ona potom, když už byla ženou vlastně nositele Nobelovy ceny a dávala některé ty rozhovory, tak s humorem říkala, že ona by se tedy nebála pouštět svoji dceru s vědcem večer ven, protože on by jí stejně stále vyprávěl jenom těch svých vědeckých pokusech a k ničemu jinému by nedošlo. Takže tak to s ním prožívala. Oni, ti vědci, jsou skutečně zabraní potom do té své práce, máme taky kolem sebe. Ale tihle dva lidé si byli velice blízcí a skutečně je pojila řada věcí a k zásnubám došlo a potom i k té svatbě. To je, svatební fotografie byly tak moderní, že se vlastně vzali na radnici jenom se dvěma svědky. Jedním z nich byl fyzik Dolejšek, který s Heyrovským pracoval na univerzitě, a Marin svědek, nevím, kdo byl. Nebyli pozváni teda ani rodiče, Jaroslavův otec s tou dobou byl po smrti, ale ani maminka. Odjeli na svatební cestu do Krkonoš, trošku si zaližovat, takže na výstavě máme fotografii Heyrovského s Marin na lyžích, a potom odjeli na půlroční pobyt na Sorbonu, kde se také setkal s řadou francouzských vědců, mimo jiné s Marie Curie, s Klodovskou. No a ta fotografie napravo, ta je o tom otisku jeho genetického materiálu, kde drží pod svojí pravou rukou syna Michaela, to je ten chlapec vlevo, a Jitka je vedle maminky. Jitka se, myslím, jmenuje po Gutě, což je jedna z našich postav českých dějin. Michael se jmenuje po Michaelu, čili Michaelovi Faradayovi. To byl velký Heyrovského vzor, velký fyzikální chemik, a Michal má po něm jeho jméno. Obě děti byly poznamenány tím, že otec je chemik, Jitka vystudovala biochemii a Michal vystudoval fyzikální chemii také v Anglii jako tatínek. A co Marie? Marie se stala ženou vědce, který vědu dělá nejenom celý pracovní týden, včetně soboty, ta byla také pracovní, ale i neděle.
Takže bylo naprosto jasné, že ona se musí věnovat rodině a obětovat se mu. Jí to nevadilo, protože prostě viděla zase v jeho práci také svůj smysl, pomáhla mu s překlady, protože byla dobrá francouzštinářka. A myslím, že spolu trávili krásný život, i když ta rodina byla hodně na ní, protože on skutečně trávil spoustu času v laboratoři a potom také, když se polarografie stala slavnou v těch 30. a 40. letech, tak Hejrovský hodně jezdil po světě, přednášel a vlastně propagoval polarografii pomocí těch přístrojů. Jak to vypadalo na univerzitě? Jestliže vznikne nějaký nový obor, tak je jasné, že ho řada mladých lidí chce studovat. Kolem Hejrovského se vytvářela takzvaná polarografická škola, škola virtuální, ne dům, který by měl nahoře v průčelí napsáno polarografická škola, ale skupina lidí, kteří skutečně jsou kolem něho a pracují s ním, on ten předmět učí a přednáší o něm a na druhé straně tedy do Prahy jezdí nejenom tuzemští studenti na univerzitu, ale i řada zahraničních studentů a studují tento obor a vracejí se potom do svých laboratoří a zakládají polarografické ústavy a polarografické laboratoře. Já jsem ještě neřekla jednu věc, že to slovo polarografie je nové slovo, které Hejrovský vlastně vymyslel, protože když jste slyšeli, o co tam vlastně v tom pokusu šlo, šlo o elektrolýzu se rtuťovou kapkovou katodou. Kdyby se nějaká metoda takhle měla jmenovat, tak je nezapamatovatelná. Jemu bylo jasné, že to musí být jedno slovo, vystihující, o co tam jde. Takže si ho rozebereme. Polarografie. Ten konec toho slova grafie znamená, že graficky zaznamenáváme tu příslušnou závislost, které potom víme, co se tam děje. A polaro, ta první část toho slova, znamená, že dochází z fyzikálně-chemického hlediska k polarizaci těch elektrod, to znamená té kapající rtuti a té rtuti, co je na dně. A to je ten princip, od kterého se to všechno odvíjí. Takže slovo polarografie je nové české slovo, tak jako Josef Čapek udělal robota pro svého bratra Karla, tak Hejrovský si vymyslel slovo polarografie a přístroj, který se jmenuje polarograf. Je to takové mezinárodní slovo, protože ve všech těch jazycích cizích to zní velice podobně. Takže na obrázku vidíme řadu studentů s Hejrovským i řadu potom kolegů. A polarografie vznikla v roce 1922 a odpíchneme se od nuly. Žádná práce neexistovala. První byla ta Hejrovského, pak byla řada dalších Hejrovského prací, ale pak byly i práce Hejrovského studentů, kolegů a pak vznikaly také knihy, monografie a publikace, učebnice. Takže když to shrnu, tak v roce 1959, což je rok, kdy byla udělena Nobelova cena, existovalo na 10 000 prací polarografických a asi 63 knih, monografií a učebnic. Jenomže kdyby neexistovaly ty přístroje, tak by nebyl ten boom té polarografie a nebyl by ten její význam takový, jaký byl. Takže to, že vznikl první přístroj, který vidíte tam vlevo nahoře, bylo nádherné, ale to bylo pár kusů na univerzitě. Pak vznikl ten, který vyrobila firma Nejedlý a syn, to je ten pod ním, tam už došlo k tomu přihlášení toho patentu. Tohle je další třeba z řady, který se jmenuje mikropolarograf. A tohle jsou další přístroje, které přicházely 30., 40., 50., 60. léta. A máme tady až ten jeden z těch posledních, což je vlastně tohle je základ polarografie, čili nádobka s elektrodami, která měří na stojánku a interfejsem je to spojené s notebookem a ten notebook je vlastně ta záznamová část a vyhodnocovací část. Takhle vypadají ty přístroje, když je mám naložené na vozíkách, když se stěhují do nákladňáku a vezuje někam na výstavu. Kdyby nebyly tyhle ty přístroje, tak by skutečně nebylo to uplatnění té polarografie a zase by nebylo za co dát tu Nobelovu cenu. Ta není jenom za ten objev, ale je za to rozpracování, protože skutečně my máme staré filmy, kde je zachycen Hejrovský, jeho žáci, jsou tam záběry z laboratoří, z různých firem, je tam ocelárna, odpich, jak z pece vytéká ta železná ruda, a pak je záběr do laboratoře, kde se dělá analýza toho ingotu, jindy je záběr do nemocnice, zase laboratoře, kde se dělá analýza. A skutečně to byl obor, který se uplatnil v řadě oborů. No a ten život Hejrovského tak hezky plynul. V roce 34 byl první návrh na Nobelovu cenu
aby byla udělena Hejrovskému. Pak přicházeli obrok, nebo někdy i každoročně, pak přišla druhá světová válka, pak přišlo období po válce a stále přicházely nominace, ale stále nepřišla Nobelova cena. Hejrovský byl celkem nominován 18krát, z toho 14krát za chemii a 4krát za fyziku a fyziologii s medicínou dohromady. Proč to trvalo tak dlouho? Možná, kdo se zajímáte o Hejrovského života, tak víte, že za druhé světové války on neodmítl nabídku svého kolegy, jmenoval se Johann Böhm, byl to německý vědec, který před Hitlerem utekl do Švédska a pak ho Hejrovský vzal do Prahy a vlastně na začátku druhé světové války Böhm byl v Praze. Tam se nějak neřešilo, že tedy utíkal před Hitlerem, ale byl to Němec, tak mohl převzít vedení fakulty a katedry fyzikální chemie a ostatní vědci museli odejít a studenti také, to víme, ale Böhm právě tím, že Hejrovský ho vzal k sobě do Prahy, tak mu nabídl, aby v té suterénní laboratoři mohl dál pracovat a být na té univerzitě. A Hejrovský tu nabídku přijal. Neuvědomil si, že by asi měl odmítnout, protože na to může být pohlíženo jako na kolaboraci. On dělal vědu, učil studenty na univerzitě, psal svoje práce anglicky a i německy. A skutečně po válce došlo k tomu, že na něj měli řada jiných lidí, kteří nebyli tak dobří jako on, ale měli na něj pivku, byli u moci, takže Hejrovský byl odstaven z vědy a musel se jako velice očišťovat v soudním procesu, že nebyl kolaborantem za druhé světové války. A tohleto ho velice zdrželo, protože ty výzkumy musel přerušit. Nakonec se musel omluvit, on se omluvil za to, že to byl jako jeho neuvážený krok, že neodešel z té univerzity a pak mohl pokračovat. Takže i tohle bylo takové zdržení, ale k tomu největšímu zdržení v tom nástupu Nobelovy ceny bych řekla, že byla lidská závist. Existoval jeden fyzikální chemik švédského původu, jmenoval se Palmer, a ten v roce 40 dostal k posouzení návrh na Nobelovu cenu za polarografii na jistého Čecha Jaroslava Hejrovského. Palmer byl asi o 30 let starší než Hejrovský a sám na začátku století, kdy mu bylo asi tolik, jako bylo, nebo před koncem století, kdy mu bylo tolik, jako bylo Hejrovskému, když polarografii objevil, tak sám pracoval s rtutí v Berlíně. A nic na ní neobjevil, opustil tam měření, proto se slovy, že se na tom nedá už nic nového získat. A teď, když je mu skoro 70, je rok 40, on dostává tento návrh k posouzení. Co se mu asi muselo v té jeho hlavě přehrát za jeho život? Přečetl si ten návrh, napsal velice zamítavý posudek o tom, že polarografie není nic nového, že nic nepřináší a že si tudíž Nobelovu cenu nezaslouží. Za 2 roky umírá, ale k tomuto posudku se švédský Nobelovský výbor vrací ještě následujících asi 15 let, když přicházejí další nominace. Takže to byl velikánské zdržení, protože Hejrovský polarografii rozpracoval, byla řada přístrojů, řada oborů, ve kterých se uplatňovala a ta Nobelovka měla přijít dřív. Na konci těch 50. let dostal k přepracování ten posudek, protože někoho napadlo, že Palmer je už tolik let po smrti, že by to možná chtělo revidovat. Takže Arne Elander dostává k posouzení ty práce opět navrhující Hejrovského na Nobelovu cenu v roce 8 a v roce 9 a v roce 1959 to vychází. Když jste navrženi na Nobelovu cenu, tak o tom trošku víte, že jo? Protože to víte, že vás ti vědci navrhují, dozvídáte se o tom. A pak nakonec, v té době, kdy Hejrovský tu Nobelovku získal, se to dozvíte z telegramu. Hejrovský dostal telegram, bylo to v říjnu, myslím 26. 27. října, že dostane tu Nobelovu cenu, aby se dostavil 10. prosince do Štokholmu. A my už se díváme na takovou fotografii, pořízenou agenturou Reuters, jak Hejrovský stojí před Gustavem Adolfem VI. Už drží nobelovský diplom v té levé paži a už tam drží krabičku s nobelovskou medailí. Tu medaili vidíme na těch dvou snímcích vpravo a už je vlastně potom předání té ceny. Následujícího dne ty nobelovky se udělí 10. prosince, je to v den výročí úmrtí Alfreda Nobela. A následující den se pronášejí nobelovské přednášky anglicky, takže Hejrovský pronesl k velkému úspěchu. A vrací se domů a v Československu to byl skutečně úspěch, ten náš první nobelista, jak tedy mezi orgány, které byly v té době u moci, tak Hejrovskému nebylo zakázáno nobelovku převzít, protože to by bylo asi velikánské fopa.
Ovšem nemohla s ním jet celá rodina, jela jenom manželka. Dvě dospělé děti zůstaly doma z obavy, že by rodina mohla emigrovat. Ta obava byla lichá, Hejrovský by se vrátil k těch příležitostí. Někde v cizině zůstat měl v té době spoustu, protože jezdil hodně s polarografií po světě, ale jemu ta pražská laboratoř prostě byla tím domovem. Ještě k té Nobelové medaili, takový malý drb, to je vždycky všechno, co jako se hodně zapamatuje a je takové zajímavé. Hejrovskému se stala jedna věc. Když dostáváte tu Nobelovku, tak dostáváte vlastně Nobelovky dvě. Jedna je z ryzího zlata, tam vidíte tu její fotografii, a jedna je z bronzu a je pozlacená. Tu dostáváte proto, abyste ji taky někde mohli ukázat, protože tu zlatou máte někde doma v trezoru. Pan doktor Michal Hejrovský říkal, že on to ani neví, že to ví žena, že ta to má někde, jako ví, že to je někde v bance a o tohle on se jako nestará. A ta první bronzová kopie tu Hejrovský v 60. letech zapůjčil na jednu výstavu v Praze, a ona se ztratila. Jenomže ta Nobelovská medaile je podepsaná. Tak když to řeknu takhle. Tady z té rubové strany je dole vybroušená taková ploška a na ní je napsáno jméno laureáta. Takže tohle to je skutečně, kdybyste viděli zblízka, tam je vyraženo Hejrovský a pod tím římskými číslicemi 1959. Takže ten, kdo sebral tu medaili, tak se s ní mohl těšit tak akorát doma někde před svým trezorem, protože ji nikomu nemohl ukázat, neboť by na sebe ukázal, že je zlodějem Hejrovského Nobelovské medaile, té bronzové pozlacené kopie. Hejrovský píše do Štokholmu, kde se omlouvá, co se mu stalo, a žádá je, jestli by mu poslali další tu pozlacenou kopii, že si ji zaplatí. Ta kopie přichází docela brzy s dopisem, kde mu píší, že nebudou po něm požadovat žádnou částku, že mu přejí tedy, aby mu přinesla radost a že není první ani poslední, komu se něco takového stalo. Takže krade se všechno, včetně nobelovských medailí. A ten poslední snímek dole vpravo v rohu je takový, Hejrovský se dívá na stínítko oscilopolarografu ve své laboratoři. Je mu už hodně přes 60 let a jako kdyby tam viděl ten konec, který přichází. On umírá 27. března 1967, dalo by se říci po naprostém vyčerpání toho těla, on měl velké oběhové problémy, nemohl už potom chodit, hlavu měl čistou, jako bitého ducha, ale to tělo bylo unaveno tou prací, Hejrovský neuměl odpočívat, on odpočíval prací. Hejrovský neumírá na otravu rtutí, jak se občas dozvídám z médií, protože se rtutí, když pracujete, dobře dodržujete bezpečnost, tak vás ta rtuť skutečně nepřivede na ty máry. Tak, a máme tady ještě poslední snímek, nebo poslední dva. Tohle je jenom kousíček toho, co po Hejrovském zbylo, a já s tím jezdím po republice. Jsou to fotografie, knížky, z kterých jsem čerpala, jsou to ty přístroje, a my jsme s panem doktorem Michalem Hejrovským, synem profesora Hejrovského, a jeho jedním žákem, profesorem Robertem Kalvodou, dali v roce 2008 dohromady výstavu jmenující se Příběh kapky, a s tou jsme jezdili po republice, teda hlavně já, protože pánové už taky neměli tolik těch fyzických sil. Teď je na 30. místě ve Frýdku Místku v gymnáziu Petra Bezruče, a až se vrátí, tak zase bude na jeden den v Praze a pak bude zase putovat po republice dál. A letos máme 60. výročí Nobelovy ceny, 10. prosince to bude, takže je to takové krásné číslo, že máme 30. výstavu. Tady jsou obrázky z různých míst, kde jsem s tou výstavou byla, a webovské stránky jsou www.hejrovsky.cz, jak jinak. A když přepnu ještě na poslední snímek, tak vlastně na závěr bych vás ráda pozvala k nám, do našeho ústavu, do Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského na Ládví, do Dolejškovy ulice. Já jsem tady ty letáky, který vidíte na posledním slajdu, tak jsem je i vytiskla, máte jich tady pár na stole. Takže kdo byste chtěl přijít 11.11., což je takový hezký jedničkový den, ho prožijeme odpoledne od 13 do 19 hodin s Jaroslavem Hejrovským, protože já na ten jeden den vyjedu do našeho předsálí velkého v našem ústavu s výstavou Příběh kapky, ta tam bude na ten jeden den. No a potom se bude točit program, každou hodinu bude podobný, budu já mít krátkou prezentaci o Hejrovském, pak bude někdo z elektrochemiku krátce prezentovat nějaký svůj nový obor, který vlastně je postavený na Hejrovského elektrochemii, a pak půjdou nějaké staré filmy. Takže takhle tam připomeneme si a oslavíme to 60. výročí Nobelovy ceny. A proč v listopadu, proč ne v prosinci? Protože v listopadu je Týden vědy a techniky, což je celoakademický festival, a právě začíná 11. v pondělí. Takže
to bych já asi skončila. Ještě potom tady na stole leží Pexesa z obrázky, to je vlastně Hejrovského cesta za Nobelovou cenou, tady vlevo v těch obrázcích. Dělám to se svojí jednou studentkou, která je výtvarně nadaná a je to proto, aby žáci na základních školách se seznámili s tímto tématem a tam můžete pouze jenom v obrázcích a v krátkých textech. Pak jsou tam placky, které se nosí takhle zapíchnuté jako špendlík a jsou také s motivem Jaroslava Hejrovského a ten letáček. Takže až potom bude čas na diskuzi, vy teď budete mít čas na to přemýšlet, na co byste se chtěli zeptat, tak se potom ptejte a ještě to téma uzavřeme. Já vám děkuji za pozornost. Zatím děkuji moc paní inženýrce Stejskalové a jak jste správně řekla, teď máme chviličku na hudbu, abychom se připravili na tu diskusi. Poprosím paní Vlčkovou, ale tentokrát vám neprozradím, co bude hrát, protože ty skladby budete určitě znát. Já vám jenom prozradím, že patří do doby začátku nebo první poloviny toho 20. století a pak už budete vědět. Thank you.
vážené dámy a pánové. Děkuji paní Alžbětě Vlčkové za krásnou hudbu. Za tu skvělou muziku a tady malá pozornost. I za dokonale vypraný repertoár k dnešnímu večeru. Děkuji. Výborný, vy taky krásně hrajete. Vážené dámy a pánové, otevírám diskusi. Prosím, kdo se chce zeptat? Já jenom ještě, než se přihlásíte k diskuzi, tak zareaguju na to, co hrála teďka paní Vlčková. Hrála Ježka a Jaroslav Hejrovský. Jaroslav Hejrovský, nedávno o něm historici a filozofé udělali knížku, která se jmenuje Osobní knihovna Jaroslava Hejrovského. Je zpracována vlastně jeho osobní knihovna. A zatím vyšly knižně tři tituly. Poslouchejte, kdo jsou další. Hejrovský byl třetí. První byla Osobní knihovna Karla Čapka. Víme, jaký byl jejich vztah. A druhá byla Osobní knihovna Jaroslava Ježka. Takže to nemohlo být nic lepšího, než prostě na závěr zahrát Ježka. Tak. A teď tedy k dotazům. Ano? Jestli můžu, já jsem se právě chtěla zeptat, jakou muziku on měl rád. Vy jste zmínila Wagnera, ale rozhodně se nezabýval jenom klasikou. Jaký vztah měl ke swingu, jestli se to ví? Tak on byl velikým přítelem, teďka mi to úplně vypadlo, Emila Votočka. Emil Votoček byl náš velký chemik. A já nevím, jestli víte, že Emil Votoček byl také hudební skladatel. On skutečně skládal, je to rodák z Hostinného ve východních Čechách, jeho tatínek obchodník s papírem. A Emil Votoček měl skutečně velice vřelý vztah k hudbě a oni měli takové schůzky s rodinami vzájemně, kdy se scházeli tito profesoři, spojovali nejenom jejich profese, ale i láska k hudbě a k takovému tomu humoru. Takže u Votočků se velice často scházela společnost, které součástí byl také Jaroslav Hejrovský a muzicírovalo se tam. Jo? A Hejrovský měl vztah k hudbě takový, že když byl třeba v Anglii, tak chodil na Prokofieva a Mussorgského, chodil na balety, na opery. Sám si přivezl řadu not také z té Anglie, které hrál. Dokonce říkal, že si vezl do Anglie klavír, ale nevezl si klavír jako klavír, ale naše zase klavírní skladby, které si tam přehrával. Takže byl aktivní hudebník. A když byly večírky Polarografického ústavu, které tedy často i sponzoroval z vlastní kapsy, takové ty vánoční, kdy se pozvali vědci a jejich rodinní příslušníci, tak často vystoupil s nějakým číslem a zahrál něco na klavír. Dokonce mám z jedné knížky takovou historku, že když jeho tchán, pan Kořán, měl nějaké životní jubileum, nevím, jaké to bylo, tak nacvičil s rodinou takový trošku jako operní číslo, napsal k tomu nová slova a bylo to, nevím teďka, na jakou to bylo přesně hudbu, ale slova byla typu tady vládnu já, takže měli rozdělené role a zpívali a tchán to jako ocenil, takže to byl i ten jeho humor a i ten vztah k té hudbě. Tak děkuju za dotaz a posílám vám jedno pexeso, pošlete prosím dozadu, budu je rozdávat za dotazy. Další, ty se máš. Tak, další dotaz, ano? Já si myslím, nebo domnívám se, že ten dům na té Kocandě je situován vlastně teda vlastně roh Palachova náměstí Kaprovy ulice. Ano, ano. Takže vlastně ten Jaroslav Ježek a modrý teda pokoj. Ano. A ještě za rohem. Ano. Kde bydlel pan profesor Holtkne. Takže ty lidi se tam museli potkávat. Museli se potkávat, určitě. Ano? Já myslím, že by tam mohlo vzniknout to muzeum, prosím, paní doktorko, protože tam našli tu valentinskou bránu, jo, že ta Kocanda, to bylo na Kocandě, tam bývaly ty trhy, byl tam vlastně ten brod, jo. Ano. Vidět ještě pořád. Jsou ty vykopávky se tam dělaly. Ta nejstarší cesta na Staré město, a jestli jste byla se podívat tam do toho sklepení. Já jsem byla na přednášce muzea hlavně města Prahy, toho archeologa, který to jako našel tam ty pozůstatky té valentinské brány i ještě kostela valentinského, takže tam určitě něco takového vznikne, že to je takový unikát, jo? Že to tam se našlo to
sklepení, že ono se to stavilo nějak rychle jako první dům rohový, takže tam vlastně vidíte ta okna ještě dole. No, tam jsou právě. Takže dál vidíte, že to bylo jako normálně, takže proto se tam zachovaly ty pozůstatky té valentinské brány. Já nevím, jak magistrát Prahy 1 jako má vztah k tomuto domu, protože vím, že je tam soukromý majitel, tak nevím, jako... jestli tato jednání nebudou příliš složitá. To nevím a nevím, jak se do toho mám zapojit. Tak děkuji. A tady je další dotaz. Pan inženýr Lisi se hlásí už další dobu. Jak jste tam měla ten v úvodu ten případ Jaroslava Hejtkovského, který údajně objevil nějaký pan Korita? Ano, ptáte se na Koritu. Je to totožný s profesorem Koritou, který byl svýho času rektorem VŠHT? Já si myslím, že tento Korita nebyl rektorem VŠHT. Jiří Korita byl žákem Hejrovského a byl to elektrochemik. Jo, takže myslím si, že tohle je shoda jmén jenom. Jo, byl to elektrochemik v Akademii věd. Takže asi by rektorem VŠHT nebyl. Paní inženýrko, já bych se chtěla zeptat, ano? Jaký byl Jaroslav Hejrovský jako člověk? Říkala jste, že byl vědec, byl člověk. Třeba vztah k přátelům, ten pan Šikata, třeba s kterým chtěl vlastně patentovat ten polarograf. Víme o tom něco? Tak ví se o tom právě z vyprávění jeho žáků, kolegů a z té knížky, kterou napsal Jiří Korita, protože Hejrovský sám si svůj životopis nepsal a nezanechal nám tyto informace. Ale vědělo se o něm, že to byl člověk velice vstřícný, ke svým kolegům, ke svým žákům, ale také samozřejmě velice přísný. On byl přísný hlavně sám na sebe, ale také na to svoje okolí. A dneska ve vědě máme takový trošičku nešvar, kdy, víte, jak je to s těmi publikacemi, čas od času se prolomí nějaká kauza, že někdo někde něco opsal, necitoval a tak dále. Hejrovský byl velice striktním zastáncem toho, aby na práce nebyly připisováni hlavouni, jak bych to tak nějak řekla, jako lidé, kteří jsou ve funkcích, jsou to ti starší profesoři a podobně, ale nemají s tou prací nic společného. Někteří z nich to skutečně vyžadují i dneska, že chtějí na všech těch pracích být, protože jsou to jejich žáci, ale tohle to Hejrovský jako považoval za velký nešvar a skutečně chtěl, aby tam byli lidé, kteří se o tu práci zasloužili. Takže to byla taková ta vědecká poctivost. To, že to byl člověk, který měl své přátele, uměl přátele podporovat, je třeba případ té Berty Škroupové, té jeho učitelky. Já jsem se dočetla, že ta paní, protože byla bezdětná, bez rodiny, tak samozřejmě ve stáří byla jako sama opuštěná. On ji zařídil někde, že se dostala do nějakého domu jako důchodců nebo s pečovatelskou prostě službou, aby nezemřela jaksi sama v úplném opuštění a jezdil tam za ní a psali si. Takže jako nebyl mu lhostejný osud lidí, kteří nebyli jeho přímými příbuznými, ale nějak se ho dotýkal jejich osud. No a někteří kolegové mladší vzpomínají na něj, že byl skutečně jako i přísný ten vědec a pedagog, protože vyžadoval to oddání se vědě téměř 100%. A víte, ono to vždycky nejde tak dělat, když máte rodinu, máte malé děti, tak skutečně v té práci nemůžete být těch 12-14 hodin. A to trošku byl možná Hejrovský příliš přísný, protože se o něm traduje, že jako odcházel třeba z toho ústavu, nebo ještě on v ústavu byl a viděl na schodišti, jak odchází někdo z mladších kolegů, významně se podíval na hodinky a povídá, už, pane kolego, už. Takže, anebo přišel člověk v pondělí do laboratoře, protože Hejrovský tam byl i v sobotu a v neděli, tak v těch laboratořích ve Vlašské a nalezl na svém stole cedulku se slovy takovými trošku humornými napsanými, že pořádek na stole chemika vypadá jinak. Jo, a ten člověk hned věděl, že pan profesor tam byl a nelíbilo se mu jeho uspořádání stolu, čili nepořádek na tom stole. Takže to zase, a on si to zase samozřejmě svojí tíhou své osobnosti mohl dovolit, jako tyhle ty cedulky tam tak různě trousit a nechávat. Ale lidi ho měli rádi a myslím si, že jako skutečně ta stopa, která po něm zbyla, nejenom po jako vědci, ale i jako člověku, tak byla hluboká. A třeba se také říká, že skutečně ta jeho touha tu polarografii přiblížit všem lidem, kteří jako kolem něho byli, to znamená i neznámým lidem, kteří o tom čtou v novinách, a tak byla velká, protože vzniklo řada filmů,
které skutečně krásně, my je v tom ústavu budeme některé z nich promítat, skutečně krásně vyjadřují, jak ta polarografie funguje, a ty scénáře psal Hejrovský a jeho žáci, čili nebylo mu zatěžko to vysvětlit a věnovat se tomu tak, aby skutečně vznikly práce, které jsou smysluplné a někomu dokáží o tom říci, jak ta věc funguje. Takže s tím si dal záležet. A taky, když dostal tu Nobelovku, tak víte, co, mohl by se stát nafoukaným a mohl by prostě přehlížet ty lidi kolem sebe. On odpovídal na korespondenci, která mu docházela, docházela mu jí spousta, Marie mu s tím pomáhala, takže skutečně odpovídal lidem, kteří mu psali gratulace. A dokonce to bylo zařízené i tak, že Čedok měl s Polarografickým ústavem nějakou dohodu, že když nějaké zájezdy zahraničních, jaksi návštěvníků, zvláště Japonci, protože Shikata byl Japonec, chtěli jakoby navštívit na chvilku ten ústav ve Vlašském, tak k tomu byl takový program, že pan profesor se jim na pár minut věnoval, skutečně přišel ty lidi pozdravit, pak se jim věnoval někdo v laboratoři, protože oni chtěli navštívit místo, kde pracuje a žije nositel Nobelovy ceny Jaroslav Hejrovský. A jak říkám, hodně to byli Japonci, protože tam byla ta vazba na Shikatu. Děkuji. Ano, prosím, ještě, já nevím, jestli se nepletu, ale mám takový dojem, že jeho rodina byla nějak spřízněná s indickými vědci. Je to tak, nebo se pletu? Tak to je přes syna Michaela. Michal Hejrovský bohužel zemřel 12. dubna 2017, takže já už jsem sama na tu výstup, že Robert Calvera zemřel v roce 12. A Michal Hejrovský, když studoval v Anglii, tak se seznámil s dívkou indického původu. Ona má předky, jakože je princezna indická. A paní, já neřeknu tu její jméno, protože je hrozně složité, ale pracovala u nás v ústavu, říkalo se jí Raji, zkráceně Raji Hejrovská, byla Indka. A ona byla neteří indického vědce Ramana, což je fyzik a je nositelem Nobelovy ceny za fyziku, nevím z jakého roku přesně. Ramanská spektroskopie je něco, co se dneska po něm také mimo jiné používá. Takže v genech dětí Michaela Hejrovského, vnuků a vnučky Jaroslava Hejrovského koluje také indická krev, a Michal Hejrovský má tři syny, nebo měl tři syny a jednu dceru. Nejstarší syn David je fyzik, zabývá se astrofyzikou, učí na Univerzitě Karlově, často také přednáší David Hejrovský. Potom dva bratry má, Alberta a Emila, jeden je, myslím, v Americe jako vývojář, výpočtář, jeden je, myslím, hudebník a je, mám takový pocit, že řadu let už v Indii žije. A dcera, ta je vystudovala přírodní vědy a angažuje se také politicky. Takže Nýla se jmenuje, Winkelmannová je její jméno, provdaná. Takže to jsou vlastně potomci Jaroslava Hejrovského. Další, ty chceš další pekseso, že? Tak ještě tady mám několik pekses, pak si je budete moci rozebrat, ale kdo by měl ještě nějaký dotaz? Vážené dámy a pánové, pokud už nemáte dotazy, tak dovolte mi, abych poděkovala paní inženýrce Stejskalové za úžasnou přednášku, ve které nám skutečně přiblížila Jaroslava Hejrovského i jako toho vědce, i jako toho člověka. A já mám z dnešního večera velikánskou radost, protože si myslím, že právě díky paní inženýrce Stejskalové jsme si důstojně připomněli Jaroslava Hejrovského, prvního nositele Nobelovy ceny v Čechách. Takže děkujeme moc a myslím, že jsme dnes večer splnili svůj cíl. Skutečně to bylo krásné. Díky. Já jsem ráda, že jsem k tomu vašemu cíli, který jste si za mými zády dali, mohla takhle přispět.